Dámy a pánové, tady Lord Skeleton a přináším vám informace o Guild Wars 2 a o tuším, že třetím beta víkendu, který probíhal z 20. července 2012 do 22. července 2012. Co je to Guild Wars? Pokud někdo z vás neví, tak připomenu. Guild Wars je připravované a hodně očekávané MMORPG, které by mělo vyjít 28. srpna 2012. Pro ty, kteří si tuto hru předplatili, tak už bude dostupná v plné verzi už 25. srpna 2012. Takže budou mít předplatitelé jakýsi třídenní náskok, by se dalo říct. V čem je tato hra jiná než obyčejné MMORPG? Především naprosto překopává ony zažité způsoby klasického MMORPG v tom smyslu, že dám příklad, když nějakém jiném MMOčku jdete třeba do dungeonu pro 5 lidí, tak musíte sehnat léčitele, tanka a damage dealera a musíte prostě spamovat do chatu a tak dále. Tady ne. Je tu sice 8 klas, většinou klasický. Jsou tu Warrior, Guardian, což je něco jako Paladin, Necromancer, což je Warlock, ale má nemrtvé pety. Pak je tu Elementalist, což je caster, voda, oheň, led a tak dále. Pak je tu Ranger, což je klasický Hunter, by se dalo říct. Thief, klasická roguna, Engineer, což je velice specifická klasa sama o sobě. Později vysvětlím, protože s touhletou klasou jsem hrál asi nejvíc a nejvíc mě bavila. A Mesmer, která je je to caster, ale používá hodně, dalo by se říci, matoucí kouzla a tak dále. Může vytvořit své dvojníky, má i portály, kterými může jak on sám, tak i jeho spolubojovníci procházet a teleportovat se na určitou vzdálenost prakticky ve vteřině. Každá z těchto klas má svůj vlastní heal, takže tu není žádný healer. A je to udělané tak, že pokud chcete třeba dungeon projít třeba s 5 variorama, tak můžete. Chcete projít s 5 rogunama? Můžete. 5 casterů? Klidně. Čili tady se nedávají meze onoho zažitýho healer, tank, damage dealer. Což je velice dobrý. Další takovým velikým plusem je to, že nemusíte, pokud chcete vykást nějaký kouzlo, třeba já nevím, vystřelit z luku třeba, tak nemusíte prostě stát na místě. Můžete běhat kolem a já nevím, střílet z luku, házet sekery a tak dále. Samozřejmě díky tomuhle můžete uhýbat projektilům, protože jakmile vystřelíte, tak oni si nebudou jako naváděný rakety hledat cestu k vašemu cíli. Ale můžete minout docela lehce, ale můžete taky zasáhnout, když vám nepřítel zrovna neuhne. Takže ten bojový systém je daleko, daleko svižnější, bych řekl, a i hektičtější. Ale není to na závadu, naopak. Jak jsem to hrál, tak jsem si to velice užíval, protože jsem se zúčastnil onoho beta víkendu, který teďka byl, z toho 20. na 22. července. Hrál jsem za inženýra. Inženýr je velice, je to takový, dalo by se říci, mix. Ještě jsem neviděl žádným jiným MMORPG, kde by takováhle klasa byla. Inženýr měl k dispozici od začátku, tuším, že pistoli jsem měl. A pak jsem přeřadil na pušku, jako takovou brokovnici. Tahle klasa má, její zbraňový arzenál je omezený, tuším, že jenom na pistole a
štít a pušky a tak dále. Ale má k tomu daleko víc doplňků, dalo by se říct, protože v této hře funguje systém skillů, což znamená, že pokud chcete, já nevím, máte klasický, vaše ability jako takový jsou založený na vaší zbrani, čili já jsem měl třeba pistolku, měl jsem obyčejný výstřel, pak když jsem s ním chvilku takhle plbnul, tak jsem dostal, já nevím, jedovatý výstřel. A pak, když jsem bebnul zase s tím jedovatým výstřelem chvilku, tak jsem dostal třeba výbušnou střelu. A tak dále. Takže takhle se naplnilo prvních 5 abilitek. A pak dostáváte další speciální. Čili, když třeba uděláte další level, čili level up, dostanete takzvaný skill point. Ony skill pointy samozřejmě nezískáváte jenom levelováním, můžete je získat i jakýmsi dělání jakýchsi postranních questů, které jsou pojmenovány Skill Point Challenge, které většinou obsahují třeba nějakého minibose, třeba někde zahrabaného v rohu světa, kterého když porazíte, tak je jedno, jestli jste právě levelovali, ale dostanete ten další bod, který můžete investovat do takového stromu abilit, a odemkne se vám díky tomu nová abilitka. Třeba vezmu zpátky toho inženýra. Takhle jsem si otevřel třeba Sentrinu. Turret Gun. Že jsem mohl, mimo samozřejmě abilitky s pistolkou, jsem měl k dispozici ještě malou Sentrinu, kterou jsem postavil. A ona mi pomáhala zabíjet nepřátele. Tohle inženýr mě hodně bavil, protože měl k dispozici jak turetky, 4 druhy jsou tuším, že? Bombová, ohnivá, hýlovací a klasická. Pak měl k dispozici ještě plamenomet třeba, nebo raketové boty a tak dále, za inženýra jsem to nahrál asi nejvíc, co jsem mohl. Samozřejmě, tohle zní skvěle, inženýr zní naprosto skvěle a je skvělej, aspoň pro mě to bylo úžasný. Ale nebojte se, ostatní klasy nebyly ochuzeny o tak skvěle znějící abilitky, třeba nekromancer, což je, jak jsem říkal, warlock, který umí vysávat zdraví a přivlastňovat si je, tak může mít spoustu petů. Třeba jsem viděl, co jsem procházel, tak jsem viděl třeba nemrtvýho škorpiona, pak nějaký, to byl prostě jenom hrudní koš, který se vznášel, pak nemrtvý opice, který přiběhnou a vybuchnou, pak nějakýho nemrtvýho trola, bylo to úžasný. Samozřejmě stejný abilitky má třeba, já nevím, elementalist, jak fireboly, tak může metat meteority, udělat ohnivou stěnu a tak dále a tak dále. Proč byl vlastně ten třetí beta víkend jiný? Byly totiž uvedeny další zbývající 2 rasy, a to byly Asury a Silvary. Předtím v předešlých beta víkendech byly možný pouze Human, Char a Norn. Tuším, že v původním Guild Wars byly k dispozici jenom lidi. A teď se to rozrostlo na 5 ras celkově. Nejsou žádný frakce, takže tady není třeba jako, že by nějaký 2 frakce proti sobě bojovali. Ne, o to se to jmenuje Guild Wars, že opravdu, že guildy se prostě seskupějí a bojují navzájem proti sobě. Hrál jsem celkově za Silvary a Asuru. Zkoušel jsem si samozřejmě i předešlý. Chtěl jsem něco natočit, bohužel onen server, na kterým jsem hrál, byl tak zatížený tím přívalem
těch nedočkavců, kteří tak netrpělivě čekají na Guild Wars. Já je nekritizuju, já se na to těším taky strašně moc. Že jakmile jsem zapnul Fraps, tak stačil jeden člověk, aby byl kolem a už se to začalo neuvěřitelně sekat. Ale to, co vidíte nyní v pozadí, tak to je asi jediný, co jsem mě tak jediný, co jsem mohl natočit, dejme tomu, plynule. Budu se snažit to do toho 25. srpna nějak zlepšit, abych vám přinesl další videa, protože na Guild Wars se opravdu těším a myslím, že vy taky. Co se týče dalších věcí, v čem je Guild Wars jiný než klasickým MMORPG, vezmu třeba questy. Questy jsou tu dělaný víceméně, tuším, že více, zatím nenarazil jsem na nějaký quest, který by byl vysloveně stejný jako v jiných MMORPG. Questy jsou tu prováděny takzvanými eventy. Což znamená, dám příklad, když jsem se flákal kolem hlavního města Asur, když jsem hrál za svého asurského inženýra, tak jsem chodil kolem velkého jezera a přišel jsem k takový velký jeskyni. Na jejich břehu byl asurský tábor, kde Asury nějak vytvářili nějaký nový podvodní boost pro hráče. A tak jsem tam šel, něco jsem si tam koupil a najednou prostě z vody vyletěli tři nágové, vzali tři NPCčka a stáhli je pod vodu. Jedno NPCčko, jejich velitel, tam zbyl a začal prostě volat o pomoc, jestli by mu někdo mohl pomoct je zachránit. A žádný jakoby obrovský vykřičník nad jeho hlavou, vezmi quest a dojdi tam a vrať se zpátky, ne. Já jsem zaučil pod nima, pod tu vodu, doplaval jsem za nima, rozstřílel jsem nágy na kusy, pomohl jsem jim z klece a dostal jsem odměnu. Což mě velice potěšilo, že jaksi ty odměny jsou řešeny tak, že nemusíte zpátky chodit k tomu, kdo vám onen quest dal, ale přijde vám poštou. In-game poštou vám přijde zlato a reputace a tak dále a tak dále. Tenhle ten styl questů, jakoby rádobitých eventů, mi trošku připomíná Rift. Pokud jste ho hráli, tak víte, o čem mluvím, kde z ničeho nic, třeba uprostřed louky se otevřel portál a z něho začaly třeba, já nevím, vylejzat ohnivý příšery a okolní hráči byli na toto upozorněni. Semknuli se, zatlačili je zpátky a dostali všichni odměnu. Tady se to děje v daleko větší míře, třeba vezmu zase toho asurského inženýra, byl jsem v bažině, tam se pomáhal nějakým žabým lidem s jejich problémy a najednou se přiřítili jako jiný kmen těch žabých lidí a najednou vyskočil event, prosíme, pomozte nám zachránit naši vesnici. Tak jsem teda pomohl a i když jsem dostal trošku nakopáno, ale nakonec jsme to dokázali a nebyl jsem sám, bylo tam asi dalších 5 hráčů. Čili síla těch mobů se zvýšila. S každým hráčem, který se připojí, se zvýší obtížnost mobů jako takových. Tohle mě hodně bavilo, zvláště proto, že to byla větší challenge. A za druhý to bylo stejně ohodnoceno, jako kdybych to udělal sám pro všechny hráče. Čili žádný dělení třeba po půlce nebo po pětinách, reputace, zlata a tak dále. Ne, všichni dostali stejně, protože jaksi když přišli, tak to bylo daleko obtížnější.
Další věcí, která mě na Guild Wars velmi upoutala, je PvP systém. Samozřejmě jsou to klasický battlegroundy. Třeba byl jsem na, to bylo nějaký město nebo co, a bylo to trošku po vzoru Team Fortress. Červený a modrý tým proti sobě bojoval o město a zabírali se body. Co mě velmi potěšilo, bylo, že to město bylo zbouratelné. Čili, já nevím, jeden velice důležitý bod byl ve zvonici nahoře, ve věži. A pokud jste teda chtěli na dálku někoho tam sejmout, tak jste museli ke katapultu a tu věž, její střechu, třeba složit se sem jí. Samozřejmě nemohli jste zničit celou věž, ale dala se zničit pohotově většina z ní, stejně jako většina z domů, co tam byly. Třeba když jste si chtěli prorazit cestu blíž k bodu, tak stačilo vzít katapult a zničit to celý. Dalším jakýmsi větším PvP eventem je World versus World, což znamená server versus server. Na opravdu velkým bojišti bojují proti sobě tři servery. Až tři servery můžou bojovat. Což znamená, že jsou tam tři různé pevnosti. Kolem toho jsou věže a kolem toho jsou ještě jakýsi farmy nebo něco takového, který dodávají suroviny do oných pevností, díky kterým můžete tvořit třeba dobíjecí golemy a tak dále. Tohle mě hodně bavilo. Myšlenka toho World versus World mě velice potěšila, protože nevím o žádný jiný hře, kde by něco podobného bylo. Byl to opravdu masakr. Naštěstí tyhle ty PvP jsou udělaný tak, že i když jsem tam šel se svojí 11 inženýrem, tak myslím, že tuším, že maximální level je 80. A protože tam byli i jaksi jiní hráči, kteří za tu krátkou dobu dokázali docela rychle nalevelovat, tak náš level, jako všech na tom bojišti, byl stabilizován. Čili byl navýšen do průměrného levelu. Navýšen nebo snížen do průměrného levelu. Nevím jak to, ale všichni jsme tam byli 80. Čili můj plamenomet, který předtím dělal nějaký na nejvýš 50 damage, teď dělal něco přes 1000. Takže to bylo docela hodně. Místo, tuším, že 800 životů jsem měl 16 000. Což taky bylo hodně dobrý. Ale bylo opravdu těžký tam přežít, protože mimo hráče se tam potulovali ještě samozřejmě NPCčka, který nepřátelům hodně, hodně pomáhali. Takže jsem si musel dávat hodně velký pozor, abych nedostal nakopáno i od nich. Další takovým sice detailem, ale určitě pokud budete hrát Guild Wars, tak vás to bude hodně zajímat, je systém jaksi smrti, by se dalo říct, a tudíž i cestování, ale o tom za chvilku, že když vám dojdou HPčka, tak dostanete takový, jakoby, ne druhou šanci, ale šanci o to přežít. Čili jste na zemi, máte všude k dispozici jen 4 abilitky, které nedělají zrovna moc. Já jsem měl nějaký, tuším, že hodit na nepřítele kámen, nebo šrouby, nebo něco takového, pak přitáhnout si nepřítele, udělat ze sebe časovanou bombu a volat o pomoc ostatní spoluhráče. Pokud jste těma šroubama nebo prostě tím smetím někoho prostě dodělali a zabili, tak jste dostali druhý dech a byli jste zpátky na nohou a mohli bojovat. Pokud ne, tak jste museli se respawnout u nejbližšího waypointu. Waypointy pracují tak, že díky nim můžete cestovat po celé mapě. Nejsou tu Guild Wars, nejsou mounty jako takový. Jsou tu waypointy, za který se sice musí platit, ale není to zas tak moc.
ale jsou hodně rozptýlený po celém světě. Stačí kolem jednoho projít a už můžete k němu se teleportovat v jakýkoliv situaci. Mimo samozřejmě questové eventy si vaše postava, váš hrdina v tomto případě, buduje svůj vlastní příběh. Což znamená co? Tento příběh se vyznačuje speciálníma questama, které jsou jenom vaše. Jenom vaše musíte je provést sami. Já teď nevím, jestli se můžou provádět i ve skupinách, anebo jenom opravdu individuálně. Ale tuším, že individuálně jenom. Pokud se mýlím, napište mi to do komentářů. Sám to teďka nevím. Omlouvám se. A to je třeba... Dám příklad. Opět. Dám příklad Asury. Můj příběh ze začátku byl jsem vynálezce, pomáhal jsem v jakémsi týmu Asur vynaleznout teleportační zařízení. V prvním jakoby příběhovém questu byl ukázána cutscena, ve kterým jsme rádoby ten vynález, to teleportační zařízení, předváděli jakoby porotě, ale objevili se jaksi druhá frakce Asur, který řekli, my jsme ten teleportační přístroj vynalezli první, navalte ho nebo vás zničíme. Samozřejmě my jsme se nevzdali, tak jsme jim nakopali zadky a oni, my se vrátíme, nebojte se. A tenhle ten quest byl instancovaný, čili byl jenom pro mě, dostal jsem za něj odměnu a nějaký itemy. Byl to quest instancovaný, čili... Byl to quest instancovaný, čili nemohl jsem do vnějšího světa, dokud jsem onen quest neudělal. Nevím teďka, jestli se dá nějak dostat. Já jsem to zkoušel, protože jsem byl zaměstnaný tím, abych udělal onen quest. Co se mi líbilo, že v tom... že tyto questy nejsou jakoby striktně daný, že všichni hráči, všechny Asury budou mít stejný prostě příběh. Že to bude furt jedno a to samý, on udělal tohle, on udělal tohle, on udělal tohle. Je to sice podobný, ale jsou tu i různý ty. Jsou tu i možnosti, které můžou váš osobní příběh jaksi ovlivnit. Tyto možnosti jsou, po dalším tomhletom questu u Asur jsem zjistil, že moji spolupracovníci, jeden z nich byl unešen onou nepřátelskou frakcí Asur a druhej s nima spolupracoval, takže na mě práskal oné nepřátelské frakci. Takže jsem pak dostal možnosti. Buď zachránit svého kamaráda, a nebo se pomstit tomu, co mě napráskal. Jedno nebo druhý, oboje jsem udělat nemohl. Tohle se mi hodně líbí, že dostáváte opravdu tyhle ty možnosti. Podobný systém se odvíjí třeba v tom, že když tvoříte postavu, tak můžete dát, jak budu s NPCčkama komunikovat. Budu na ně hodný, budu jim přikazovat, anebo jim rovnou jednu vrazím. Tyhle ty možnosti se mi hrozně líbily a navíc vy jako hrdina dostanete svůj vlastní instancovaný domov, čili což je něco jako třeba v lidském a tuším, že to může kdokoliv, třeba Asura může přijít do lidského města a má tam svoji čtvrť, v každém městě máte svoji čtvrť, která je označena jako váš domov. Váš domov závisí na vašich skutcích, čili, já nevím, třeba když zachráním toho svého kamaráda, tak tam bude v tom domově. Pokud ne, tak tam nebude, protože zemřel rukama oný nepřátelský frakce. Tahle ta jakási návaznost na vaše činy se mi hodně, hodně líbila, protože opravdu neviděl jsem nikde jinde, že by to takhle bylo. Na Guild Wars 2 se hodně těším. Hrál jsem Guild Wars 1,
Bylo to dobrý, ale Guild Wars 2, myslím si, že to přesáhne minimálně o 200%. Možností je daleko víc, co jsem zatím viděl, taky svět je o něco větší a hezčí, protože od původního Guild Wars je jaksi svět posunutý o 200 let. Čili je tady vidět taková, dalo by se říci, evoluce s tím, že v původním Guild Wars byl to středověk a teď už jsou tady náznaky jakýsi industriální revoluce. Třeba čarové a asury jsou toho dobrým příkladem. Původně to byly jenom NPCčka, teďka už jsou to hratelné rasy, které už mají k dispozici, jak jsem říkal, teleportační zařízení, pušky a různé tanky a tak dále. Čili asi tak. Nejvíc mě bavil ten inženýr. Zkoušel jsem si ještě, tuším, že Necromancera a Mesmera Huntera, teda Huntera jsem si taky zkoušel, Variora taky. Zkusil jsem, prostě jsem si snažil tu betu co nejvíc užít, dokud to šlo, protože to opravdu byly jenom 2 dny. Což za tu dobu se toho moc nestihne, protože já jsem ten typ hráče, který. A Guild Wars mě v tomhle hodně, hodně potěšil, protože já jsem ten typ hráče Achievement Hunter, Pet Hunter a hlavně cestovatel. Čili já, když jsem věděl, že jsem 11, tak jsem se zatoulal i do, tuším, že zóny, která byla o 10 levelů výš, čili mě tam potom nakopala zadek moucha, tak doslova. Takže to bylo trošku špatný pro mě, ale jinak Guild Wars, těším se na to, až ten svět budu obdivovat, protože je nádherný. Opravdu je propracovaný do nejmenší detailů a je to prostě úžasný. Strašně se na to těším na Guild Wars. Beta Weekend mě potěšil, doufám, že to moc nezmění, protože samozřejmě je to beta, takže všechno se může změnit, ale doufám, že se to moc nezmění. Samozřejmě narazil jsem na pár chybek třeba v texturách, ale to je opravdu jenom miniaturní chybička. Opravdu miniaturní z pohledu toho obrovského masivního světa, který bude co nevidět, tuším, že za měsíc, no už skoro za měsíc a něco už bude k dispozici pro hráče. ArenaNet opravdu udělali hodně dobrou práci s tímhletím. Tuším, že to bude mít hodně velký příval hráčů, čili doufám, že servery nebudou zatíženy natolik, že se na nich aspoň bude dát hrát. A hodně se na to těším. Jak jsem říkal, s videama z Guild Wars to bude asi tak, že vám přinesu další, jakmile hra vyjde, čili to od toho 25. bych mohl něco začít natáčet, čili zůstaňte naladěni. A takovou ochutnávku pro vás na mém kanále bude později k dispozici video, kde budou všechna intra ke všem rasám. Takže jak Human Char, Norn, Silvary, taky Asura tam bude mít svoji vlastní intro. Čili máte se na to na co těšit. Nebojte se o vizuální stránku Guild Wars 2 nepřijdete, aspoň nějakou cestou, díky tomu, že jsem pro vás, kvůli tomu, že jsem nemohl pořádně natáčet, tak jsem udělal aspoň slušnou hromádku screenů, čili takže v popisku tohoto videa je odkaz na mé facebookové stránky, kde můžete najít kompletní galerii všech screenů, které se mi podařilo pro vás udělat. Tak jo, dámy a pánové, tohle by byla taková informačka o připravované MMORPG Guild Wars 2, na který se velice těším, opravdu velice, páč, bude to úžasný. Děkuju za pozornost a jako vždycky u dalších videí se na vás těší Lord Skeleton a prozatím čus.